V komunitním centru Dobromysl proběhl v pátek 8. dubna malý velikonoční jarmark, jehož výtěžek poputuje na dobročinné účely. Máme tady krásné výrobky, které dělali seniori z denního stacionáře a naši návštěvníci komunitního centra, které prodáváme a z výtěžku budeme pořizovat vlastně televizi do denního stacionáře. Největší trend jsou dobrohlavy. To je výrobek, který právě tvořili i seniori z denního stacionáře a naši návštěvníci. A vlastně je to hlava, která je plná pilin, dobrá a trávy. A když se namočí, tak vlastně na Velikonoce vám udělá krásnou radost, narostou vlásky a vlastně říkám, že jako roste štěstí. Takže takovouhle radost si tady můžete dneska pořídit, je to ojedinělý, jedinečný, originální a věřím, že to přinese štěstí a radost. Vedle toho zde byly k zakoupení i výrobky žáků třetí A paní učitelky Soní Jirotové ze druhé základní školy ve Školní ulici. Komunitní centrum se pomalu rozrůstá a čeká ho přestavba, při které bude vytvořeno zázemí pro zaměstnance. Centrum tak bude moci od příštího roku přejít do plného celodenního provozu. V nové části aktuálně probíhá výstava fotografií. Ty fotografie jsou pořízeny ze, ze sousedské zahrady u domu s kráněnými byty tady ve Štětí. Po celý týden je v centru připravena řada pravidelných akcí, kterých se můžete zúčastnit. Jejich nabídku naleznete na internetových stránkách www.dobropomlčka.volně.cz.